Takže ahoj, vidíte od tohohle nedělního videa, pokud se na to díváte, neděli je neděle. Ale já budu prostě točit videa v neděli a téma tohohle týdne je něco o mně. Takže každý týden bude nějaký téma, to už jste se možná mohli dozvěděli, já nevím. A já jsem se tady pro vás prostě nějak připravila pár faktů. Tak jdeme na to. Jmenuji se Terka Šimáková, je mi 13 let, chodím do 8. třídy, mám hnědozelené oči, mám kočku, Ebičku. A hrozně škrábe svině jedna. A fíl. To je hrozný. Mám psa, Akiru, jenomže ona momentálně bydlí venku, v boudě, tak ty ji tady nemůžu ukázat. Mám hnědé vlasy, ale mám tam prostě blondětý pramínky. Když jsem byla víš malá, tak jsem byla blondýna s modrýma oučima. A prostě já od té doby mi zůstají tak moc prostě pramínky, teda nemám co tak nebarvím. A mám ráda kakao a popcorn. Hrozně ráda si čistím zuby. Třeba normální lidi si ho čistí ráno a večer. Jenomže já si to třeba ráno vyčistím dvakrát, třikrát, večer taky. A třeba když mám prostě chuť odpoledne nebo prostě po obědě, tak si to prostě vyčistím. Takže vůbec se neučím, já jsem hrozná, prostě hrozný. Že třeba vím, že třeba píšem písemku jakoby z toho, z matiky. A já se prostě nejdu učit, já jdu třeba místo toho holkama ven. Peču na to. Vlastní pokoj. My máme prostě pokoj dohromady se sestrou a s bráchou. A mě to hrozně štve. Třeba když si chci učit. Já říkám, že se to stává často. Ale prostě tak přijde sestra. Takže tady říká, že si mě zase někdy vzala. Bracha tady hraje s autíčkama a hrozně mě to prostě štve. Já chci vlastní pokoj. Hrozně ráda točím video, ale prostě hrozně. Já prostě, když mám chuť, tak prostě jednou za čas točím video a se stříhám. Prostě mi to hrozně tak baví. Jsem závislá jak na prostě věci z mouse. Tak tomhle bych se nic víc nevracela. Necháme to plavat. Každý den se maluju. To vidíte. Miluju svoji postel, nejenom svoji prostě cizí. Já třeba v posteli strávím několik času, hodin. Prostě pořád tam se. Učím se tam. To se nestalo mi často. Jsem tam na notebooku, jsem tam na tabletu, koukám se tam na televizi, připravuji se tam do školy. Prostě se tam bálím hrozně moc. Ale i třeba, když jdu ke kamarádce, tak já prostě hubnu na postel a budu tam prostě. Hrozně. Hrozně ráda jim. Jako to není mě normální. Já prostě, třeba když nemusím, tak nejím třeba jeden den, protože jsem tak plná. Ale prostě normální lidi, když se nejí, tak jsou plní a už nemůžu, ale já prostě můžu. A prostě já na to moji, jak jsem jako hubená. Nechci říkat, že jsem tlustá, protože já si to směrně nemyslím. Já si to myslím, že jsem tak akorát. A prostě na to, že jak jsem hubená, tak jako hrozně žeru. Pardon, jo, ale jim. Nenávidím, když jsem nemocná. Prostě já jsem třeba na notebooku a prostě nikdo není na Facebooku, nebo tak. Prostě nebaví mě hrát hry a prostě zkouká jsem všechny filmy, které máme a já prostě jen ležím. Už se mi nechce spát, piju jenom čaj. A prostě mi to už nebaví. Hrozně. Mám zabavený mobil kvůli vysvědčení. Já prostě, já jak jsem blbá, prostě se naučím, tak jsem měla kvůli tomu špatné vysvědčení. A táta mi koupil k vám nový mobil. A pak mi ho zabavili kvůli tomu prostě, že jsem měla špatné vysvědčení. A pořád mi ho nedali, takže jsem nešvala. A nevědí o mě vůbec nic. Ale zase to na druhou stranu dobrá výhoda, protože už nejsem tolik závislá. A o to víc jsem pořád na mobilu, na tabletu a na notebooku, takže to se mi pěkně vymyslí. Mám jednou za měsíc jeden hrozný den. Prostě já mám třeba jednou za měsíc jeden hrozný den, že se mi všechno padá se mi z ruky, vůbec se mi nic nedaří, dostávám špatný zámky ve škole, dostávám se pořád, ale prostě fakt se lakuju nechty. Já prostě nedokážu bejt bez nalakovýma nechtama. Mě bylo prostě připadá, když nemám pak ty nechty. Mám starší sestru Kristýnu a již mám radši
Mám mladšího bráchu Fandu a je mu 6 let. Chodím na hasiče, chodím na street dance Eliškou každý den Sárou. Si želím vás, protože mám tak trošku jakoby kudnetý, trošku, že prostě třeba mám ofinu takhle úplně otočenou a je to hrozný, takže si každý den musím želit vlasy. Pořád si čahám na vlasy, jak už vidíte, tak já pořád dělám tohle. Takže, tohle bylo všechno. Tohle je všechno, je to celý video o mně. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Když ne, tak se na to nekoukejte, protože tohle video se vám nelíbí. Ale se vám líbilo, tak dejte like, odběr. A jen jsem chtěla upozornit na soutěž, která bude od 15.5. až do konce května. Takže my vám to pak uděláme s holkama video na to. A nebudu říkat o co a co udělat pro to, abyste vyhráli, protože to bude překvapení. A jako dost velký překvapení. No, takže tohle je všechno tady video. Tohle je tady video o mně. Já doufám, že se aspoň o něco zapamatovali. Takže děkuji za shlédnutí a ahoj!